posudek, který byl mimo dokumentace E podkladem pro naše rozhodnutí. Městská část vyslovila celkem 5 připomínek k uvedené dokumentaci a k vlastnímu posudku. Připomínky a stanoviska městské části Praha Šeberov jsou vedeny pod číslem 17 na stránkách 86 a 87 posudku. Můžeme konstatovat, že zpracovatel posudku vzal všechny naše připomínky na vědomí a sdělil, že budou všechny součástí návrhu stanoviska. Ve třetím bodě připomínek požadovala městská část umístění dynamické elektronické váhy pro zamezení vjezdu kamionové dopravy nad 12 tun. Zpracovatel posudku vzal připomínku na vědomí a napsal: požadavek týkající se technického zajištění omezení vjezdu vozidel na 12 tun na vesnickou spojku bude součástí návrhu stanoviska. Jelikož městská část požadovala zákaz vjezdu vozidel na 12 tun a ne jejich omezení, budeme dále trvat na našem požadavku. Stejné se opakuje v bodě číslo 4. To znamená, že posudek vzal všechno na vědomí mimo v podstatě slovní hříčky, kdy oni tvrdí, že tam dají omezení a my trváme na zákazu vjezdu nad 12 tun. V podstatě návrh usnesení zastupitelstva vychází z přiloženého posudku, kdy můj návrh stanoviska nebo návrh usnesení bude, že předložený posudek bereme na vědomí a stále trváme na požadavku obsaženém v bodě 3 a 4 posudku, to znamená zákazu nikoliv omezení vjezdu vozidel nad 12 tun. A žádáme o opravu znění souhlasného stanoviska k této stavbě. Já otevírám diskuzi k tomuto bodu a ještě pouze upozorňuji všechny přítomné, že v souladu s jednacím řádem, prosím, pokud budete mluvit, abyste se představili celým jménem, sdělili, odkud jste a v případě, že nejste z městské části Praha Šeberov, tak budeme hlasovat o vašem vystoupení nebo nevystoupení. Dále dávám ještě nebo upozornění, že se vyjadřujeme k posudku o vlivech záměru Exit 4D1 a dopravní připojení západní komerční zóny Průhonice na životní prostředí, nikoliv k existenci či neexistenci vestecké spojky, případně na vyhnutí či nevynutí vestecké spojky, po případě exitu z územního plánu, protože to není předmětem tohoto bodu projednávání. Tak chce někdo z zastupitelů kontrolovat? Budete se tím vyjadřovat? Pardon. Tam trošku se změnila situace tím, co jste doplnila do usnesení, nicméně přesto musím říct, že reakce zpracovatele posudku na požadavek umístit na začátku budoucí vestecké spojky dynamickou váhu bezděčně prozrazuje, přistupuje k celé problematice záměru. Hodně, jak se musíme vyrovnat s desítkama připomínek, něco naslibujeme, ono se to pak udělá stejně, jak bude potřeba vlastní komunikace a komerční subjekty, které ji budou využívat. Když si člověk přečte spoustu jiných připomínek, bagatelizuje, překrucuje soustavně pro komunikaci, která má spojovat pražský okruh, dálnici D1 a budoucnu i D3, používá libě znějící termín místní sběrná komunikace, nedá se prostě věřit jeho poctivý přístup. Slovo zamezit, to znamená zakázat, znemožnit, se asi jen tak náhodně v návrhu stanovisko nezměnilo na tvar slůvka omezit, to znamená změnit, zmenšit. Spíš to vypadá, že jde o přístup, aby se blbnežová koza zůstala pokud možno celá. Na jiném místě posudku pak zpracovatel v souvislosti s požadavkem na zákaz vjezdu kamionů přiznává, že toto omezení není v kompetenci jednotlivých samospráv, ale spíš vlastníka a správce komunikace. Jak si tam myslíte, dámy a pánové, že při velkém tlaku komerčních center na možnost příjezdu kamionů to dopadne? Posudek EIA zkrátka podle mého názoru obecně nevypořádal podané připomínky ani nepodpořil skutečný vliv záměru na životní prostředí, včetně hlukových a emisních zátěží. Při realizaci těchto staveb hrozí zahlcení území kamionovou dopravou několika dálnic a postupná přeměna zeleného prostředí kolem Šeberova vhodného pro zdravé bydlení v šedivou komerční zónu. I proto překládám navrženému usnesení protinávrh. Já ho přečtu, dovolení. Zastupitelstvo městské části Praha Šeberov nesouhlasí s posudkem EIA o vlivech záměru Exit 4D1
a bezprostředně navazující lesnické spojky. Posudek na zmíněnou komunikaci nahlíží jako na místní sběrnou komunikaci, i když ve skutečnosti jde o spojku dálnic Pražského okruhu a D1, v budoucnu také D3, což je v rozporu s programovým prohlášením Zastupitelstva městské části Praha-Ševerov pro volební období 2010 až 2014. Zastupitelstvo městské části Ševerov nesouhlasí s výstavbou exitu 4D1 ani elektrické spojky, protože tyto stavby by výrazně poškodily životní prostředí v oblasti. Zastupitelstvo tak zároveň respektuje vůli nadpoloviční většiny obyvatel městské části Praha-Ševerov, která svůj nesouhlas vyjádřila v peticích. Zastupitelstvo městské části Praha-Ševerov vyzývá Ministerstvo životního prostředí České republiky, aby k výše uvedenému záměru vydalo zamítavé stanovisko. Děkuji. Někdo z zastupitelů bude k tomu se vyjadřovat? Počkáte na pozvěc? Veřejnosti bude někdo k tomu vystupovat? Můžeme se chtít zeptat na něco. Tak poprosím. Tak tam se hlásili pánové, tak to můžeme. Dobrý den, já jsem Ladislav Kos a jsem zastupitel hnutí pro Prahu 11, městské části Praha 11 a chtěl bych jenom tady předníst zastupitelstvu Šeberova stanovisko našeho hnutí, které získalo 20% hlasů na jižním městě v komunálních volbách, zastupitelstvo hnutí. Já dám hlasovat, jestli jste pro to, aby vystoupil pan Kos. Zastupitelstvo 11 B pro. Všichni jsou pro, děkuji, tak máte slovo. Já bych se přidal tady k tomu usnesení, který je jeden ze zastupitelů návrh, to znamená, aby zastupitelstvo Šeberova se vyjádřilo negativně jak ke stavbě lesnické spolky, jak i exitu. My na jižním městě na to, respektive naše hnutí zastává také toto negativní stanovisko k obou stavbám. A to dá se říct asi ze 3 důvodů. Jednak tím, že tady vznikne kapacitní křižovatka komunikace, která bude nějakým způsobem zkracovat cestu, která existuje teďka, tak vznikne veliký tlak na průjezd dopravy přes jižní město, protože vytvoří se kratší koridor průjezdem jižního města na opuštění Prahy, než je teďka. To je věc první. Druhá věc, ta křižovatka a i ta lesnická spojka bude implikovat samozřejmě ohromné komerční zóny, ať už obchodní nebo skladové, a tím pádem znehodnotí rekreační zázemí jižního města. Já sám jsem třeba cyklista, velice těžko si dovedu představit okolí tady, ať už Lesce Šeberova, všech těchto obcí, protkané další dálnicí a dalšími logistickými centry. A třetí věc je samozřejmě ta stále existující potenciální hrozba vytvoření další kapacitní komunikace kolem Českého lesu směrem na Petrovice. Takže bych žádal jménem hnutí pro Prahu 11 zastupitel Šeberova, aby přistoupili k tomu projednávanému materiálu, dá se říct maximálně negativně, a vlastně i ta reakce, jak tady byla slyšet na tu EU, kdy vlastně městská část vaše chce znepřístupnit těžkou kamionovou dopravu a reakce je na to taková, jaká je, tak se dá říct, že to je takový jakési plíživé přibližování toho, že by ta komunikace skutečně nemusela být jenom pro nějakou osobní dopravu, ale že už od počátku vzniká nějaký tlak, aby byla určena i pro dopravu nákladní právě do těch všech center, které by tam potenciálně mohly. Děkuji za to. Děkuji. Někdo další? Vašek Pařík se hlásí. Vašek Pařík, občan městské části Šeberov. Já bych tady navázal jednak na přečtení toho zavrhujícího ustanovení ústavy na kolegu. Chtěl bych to ještě předtím, než něco řeknu, pojmout takovou interaktivní formou. Přečetli jste si opravdu všechno, co ten posudek říká. Teď mluvím jako k zastupiteli. Kdybych se zeptal tady třeba pána, neznám vaše jméno, jenom bych se vás zeptal, pane Kolika, kolik má ten poslední posudek strán? Já, nemusíte mi to mít přesně, řekněte mi 50, 100, 200, 300, nevíte. Výborně. Víte, kolik tam bylo těch odpovídajících? Ty, co se vyjadřovali, bylo jich 50, 100, 200, řádově. Institucí nebo čemu? Ano. I občanů. Občanů. 20, 10. Dobře, já vám to, přátelé, řeknu. Kolik Je stran? to 217 stran. Těch občanů bylo 139.
Kolik jich bylo? Ale všichni občani, teda myslíte. Byly to i instituce, třeba benzina se vyjadřovala. Taková věc se tam přihodila. Ale z městské části to bylo dohromady 45 jako zamítavých stanovisek. Těch 45 lidí dělá 25%, ty, co odpovídali a nechtěli to. Opravdu máte tohle tady na tomto místě, děláte to, že měníte tvář městské části Šeberov. Nenávratně. To není přeměna knihovny na hospodu Sumečka. Tohle to je na furt. Nic se nezmění, budu tady opravdu ty kameny jezdit. A když si to přečtete, co tam říká ten posudek, tak tam říká, že dojde ke škodám, dojde ke zvýšení hluku, dojde k těm oxidům siřičitým a všem to dojde. Bez debaty. Můžu to tady vytáhnout, můžu to tady přečíst. Jak je to tam pěkně sformulované. Ta žádná váha nám nepomůže. Nesmíme to povolit, to je základ. Dokonce je to na prvních 3 stránkách napsané, že na 3,785 to vyjde, na 3,9 to nevyjde, kvůli životnímu prostředí. Řekněte mi, jaký je rozdíl mezi 125 metry u dálnice, že to něco nevyjde, že to poškodí. Na 3,9 km křižovatka poškodí a na 3,785 nepoškodí. Hodně se mi to zdá divný. 5krát už to bylo přepracované a stále se pokouší od roku 2008. Když se kouknete na Pražský okruh, městská část Modřany a městská část Točná zastavili tam již zbudované sjezdy. Prostě to tam nechtějí. Je to zavřený. A vybudovalo se to. Ale budou možná, ale dokázali to. A my tady říkáme, pojďte a udělejte nám křižovatku. Tak křižovatka má tvar kosodelníku. Teď to trošku odlehčím. Kosodelník je kosočtverec. Co kosočtverec znamená, můžeme vidět na záchodkách. To bude přesně to, co to tady způsobí. Máte to ve svých rukou. Vaše podpisy, vaše jména budou nesmazatelně zapsané pod tímhletím rozhodnutím. Volili jsme vás a chceme žít v dobrým prostředí. Všecko se tady zlepšuje. Snažíme se mít čistý ulice, opravuje se a investujeme. Ale tohle zavře, já už jsem to tady kreslil před 2 lety, uzavře naši městskou část mezi 3 největší silnice v České republice. Bude to mezi D1, D3, D5 a D8. D5 stojí, D1 fachčí a D8 funguje taky. Ta D3, to bude ještě chvilku trvat, ale bude tam. 150 000 aut. Děkuju pěkně. To je pro naše děti. Opravdu važte. Dobrý den, já jsem Štýler, já jsem taky zastupitel městské části Praha 11, jsem z pro Prahu 11 a chtěl bych také říct svůj názor, tak jestli mi hlasování umožníte. Tak dávám hlasovat pro, aby vystoupil pan Štýler, kdo je pro. Když jsou proti Nerchousová. Jsem proti, už nevrátí. Zástupce Prahy 11 slyšel. Přesto máte slovo. Dobře, děkuji. Já bych to pojal z trochu z jiného úhlu pohledu. Ústava České republiky zajišťuje všem občanům právo na zdravé životní prostředí. Já si myslím, že tak, jak jsem teda ne tak detailně jako pan kolega, ale nahlídl do této studie, já tak jsem přesvědčen o tom, že tomu bude právě, že ta studie a plánovaná křižovatka je v zásadním rozporu minimálně s tímto článkem ústavy. Takže bych chtěl apelovat na váš zdravý rozum a na budoucnost vašich, potažmo i našich dětí, o tom, že toto je aspoň v mých očích v subjektivním pohledu protiústavní krok. Děkuji. Děkuju. Dál někdo chce vystoupit? Ne, ta zvěstce, budeme hlasovat. Já vás poprosím, přesto vás někteří neznají, jestli se představíte. Já jsem jenom zastupitel Vesce. Tak kdo je pro, aby pan Janata vystoupil? Tak pan Chaloupka, Vytvarová, Parule, Kastner jsou pro, kdo je proti. Archelousová je proti a paní Hrubá a Venturová se zdrželi, přesto máte slovo. Děkuji, já bych chtěl navázat na pana, který mluvil. Já bydlím 1800 metrů od Pražského okruhu a neumíte si představit, co tam jsou dní, když se tam takový hluk, nedávno jsem si myslel, že po hlavní městecký jezdí tanky, jaký tam byl ráno hluk. Je to teda podle počasí a když je větší vlhkost, tak je to daleko horší. Já jsem tady se zúčastnil několika vašich zastupitelských shromážděních a postrádám tady jednoho pána, myslím, že se jmenoval Komárek, který hned mě
prosazoval vesteckou spojku, aby se zabránilo jízdám tady přes Šebrov. Já jsem si všiml asi, je to minimálně rok, že tady v podstatě už ty kolony, které končily až někde za fotbalem hřištěm, úplně zmizely. Já nevím, jestli to bylo... To se opravdu mění. Ne, tak to se neví. Moje dcera tady jezdí každý den do práce autobusem, já jezdím tak 2x, 3x týdně, ještě se mi nestalo. Před kruhákem stojí 5-6 aut, víc ne. Jestli mi řeknete, kde... Já bydlím na Hlavní, takže... No, je to větší. 5 minut maximálně se tam čeká. 5-6 aut. A ještě bych vás chtěl říct jedním, jestli jste o to zaregistrovali minulý týden, Nejvyšší správní soud zrušil zásady územního plánování Jihomoravského kraje. A tam se dalo dohromady 17 zastupitelů, se dali dohromady 17 starostů se dalo proti územnímu plánu, protože nesouhlasili s tím, co to je podobné jako tady. Tam má vzniknout velké množství dálnice a bylo to tam stejně jako u nás. Nejdříve se bylo k jedné dálnici, pak ke druhé, ke třetí silnici. Bylo to prostě přesně udělané jako u nás salámová metoda. Nejdřív se Pražský okruh, který už probíhá tak už rok a půl, tak tam byla EIA nejdříve, pak Exit 4, teďka spojka. Dělá se to prostě protizákonně salámovou metodou. Já prostě s tím nemohu souhlasit. A když jste, paní starostka, říkala, že budeme probíhat Exit 4, ten Exit 4 má 500 metrů dlouhý ocásek směrem do Vesce a pokud bude Exit 4, tak už je to začátek spojky a víceméně je to 4proudová komunikace a pokračovat má dvouproudovou, což jako každý, kdo je trochu soudný, tak uzná, že prostě ze 4 proudů udělat 2, že to neudělají, že to tam žádný trichtýř nevznikne, že tam bude rovnou už ty 4 proudy z druhé strany z Vesce jsou tak to je 4 proudy. Už hotové. Děkuji za pozornost. Někdo další z veřejnosti? Paní Koláčková. Koláčková Šiberova. Prosím vás, já bych apelovala na zastupitele, protože nevěřím, že to všichni prostudovali ten posudek, protože jsem se třeba přesvědčila, my jsme protestovali jenom proti benzínce a všechno se schválilo zastupitelstvu vždycky, nebo prostě v podstatě byly taková proti takovýmhle projektům jsou stanoviska většinou souhlasní zastupitelstva. Myslím si, že bez znalosti věci úplně, takže bych apelovala taky, aby se více zvážilo toto rozhodnutí a toto usnesení, protože ve chvíli, kdy neexistuje v dohledné době pokračování Pražského okruhu, tak mám obavy, že ta vestecká spojka svede dopravu tady na i tu dopravu kamionovou do další zhoršení. Děkuji. Procházka Hrnčíře. Já tady podporuji to zamítavý stanovisko v plném rozsahu. Jsem Dálešák ze Zastáva, jsem z Křeslic a chtěl bych teda říct taky nějaké své stanovisko, jsem to měl. Tak kdo je pro, aby vystoupil pan Dálešák z Křeslic? Chaloupka, Kastner, Vytvarová, Paroulek jsou pro. Kdo je proti? Archousová, Ventová, paní Hubá se zdržela, máte slovo. Já to vemu trošičku jinak, z jiné báze. Já nejsem Pražák dost dlouho. Já jsem přišel pozemku k Křeslicím před 5 lety, podíval jsem se do územního plánu. Tam nic nebylo, krásná věc, koupil jsem si pozemek v Křeslicích, postavil jsem tam dům, takže se na to zkusím podívat pragmaticky, tak jak se podle mě na to by měl podívat každý z nás, kdo tady v blízkém okolí bydlí. Samozřejmě následně jsem zjistil, když jsem postavil dům, co tady prostě za nebezpečí hrozí. A myslím si, že laickým rozumem, když se podívám, že tady ve Vesci kousek končí 4proudová komunikace v polích, ani nepochopitelně proč. Podívám se, kdo plánované křižovatky tvaru pentagramu, která je nejkapacitnější křižovatkou, která se dá na dálnici postavit. Rozumím tomu, že tady se tvoří kolony, ale myslím si, že ten problém se musí řešit jiným způsobem, ale ne tu nejkapacitnější křižovatkou, která na dálnici jde vytvořit. Podívám se tam za Metrans, kde opět tam končí nějaká 4proudová komunikace. Když se podívám do těch plánů, toho pentagramu, kde jsou plánované
2 pruhy sjezdu, ale hned u toho je ochranný pásmo, kde se nesmí stavět, aby se tam ty další 2 pruhy dali přidělat. Tak nemusím být moc chytrý. K tomu, když se nedaří postavit velký okruh, když tam ta křižovatka bude a vidím, že tam vlastní Tesco, pozemky a další developerské společnosti a Tesco má v plánu postavit největší store v Evropě, tady v tomhle místě, kde v tom posudku se vůbec neobjevují ten nárůst těch kamionů, který to tam budou zavážet, těch lidí, co tam do těho Teska budou jezdit. Ale poskládám si jenom ty 3 body. Tamhle končí dálnice, velkokapacitní křižovatka, která tady vůbec nemá, prostě taková tady v republice neexistuje. A tamhle 4pruhovka zase u netranzit. Tak nemusí být moc chytrý k tomu, když je zablokovaný výstavba dalšího toho velkého okruhu. Jaký tlak, jestli ta křižovatka vznikne, jaký tlak vznikne na propojení tady těch věcí. Jenom bych chtěl apelovat na to, abyste to zamítli, protože tak, jak tady sedíte, jestli tu křižovatku schválíte, tak já vám říkám, že do 15 let to tady stojí a všichni na našich barákách si můžeme škrtnout 50% cen. Já jsem za ten barák zaplatil dost, vy jste možná viděli. Já vím, co to znamená, že si budu moct škrtnout 50% hodnoty do baráku. Vím, proti jaký síle stojíme. Tesco a podobně, co má za právníky, jak to tady mít přes ODS, přes strany a podobně. Jsou v tom velký prachy. Ale vy jste tady zastupitelé a zastupujete nás občanů. Byl bych rád, byste to odmítli. Děkuji za vaše vyjádření. Já se jmenuji Příhodová, jsem z části Hrnčíře a zástupce petičního výboru. Já bych chtěla reagovat na 2 body z návrhu proti usnesení, z protinávrhu usnesení pana Paroubka. A sice na to, že vybudování dálniční spojky D1 a okruhu je v rozporu s programovým prohlášením našeho zastupitelstva. Chtěla bych k tomu dodat, že to není v rozporu jenom s tímto programovým prohlášením, ale že i v předvolebních materiálech vítězného sdružení pro lepší obec tak se objevila věta: zasadíme se o to, aby se vestická spojka nestala spojnicí pražského okruhu R1 a dálnice D1. Takže vestická spojka je přesně takto projektována, tak to má sloužit, takže já na vás apeluji, abyste v tomto smyslu šli do sebe a přehodnotili vaše usnesení posudku na exit, protože vestická spojka samozřejmě navazuje na exit a pan Paroubek má naprostou pravdu, že tahle teze je v rozporu s tím, co tady teď zřejmě hodláte odhlasovat. A druhý bod samozřejmě, to je naše téma petice. Tam bych chtěla připomenout, že máme 1200 podpisů, což je 60% občanů, kteří mohou být podepsáni pod petici z Hrnčíř i Šeberova dohromady. Když si tady byly dohady, že máme v petici několik typů petičních archů a pokusy tu petici na základě toho diskreditovat, my jsme se proti tomu ohradili, ale pokud jde o exit, tak tam je to naprosto jednoznačné. Na všech těch arších je zásadní nesouhlas s exitem. Takže tady na vás znovu apeluji, abyste vyhověli petentům, protože skutečně nadpoloviční většina Šeberova, Hrnčíř i Šeberova, nechce exit. No a chtěla bych ještě na závěr říct, že zastupitelstvo má být prodlouženou rukou občanů. My jsme si vás zvolili na základě toho, co jste nám slíbili. Takže si myslím, že by bylo vhodné, abyste občanům vyhověli. A úplně na závěr, vítězné sdružení pro lepší obec se původně mělo jmenovat Za lepší obec. Kvůli zkratce tento název nevyšel, nebyl přijat a myslím si, že možná původní návrh měl zůstat. Děkuju. Já jsem Ivana Slivkaničová, bydlím v Hrnčíři. Paní Příhodová, prosím vás, můžete mi vysvětlit, jak to, že moje jméno se objevilo na všech 3 peticích, když já jsem vám podepisovala jenom 1 petici. A není to jenom můj případ, je to i případ mého partnera, je to i případ mých sousedů. Takže já velice pochybuju, že mluvíte za nadpoloviční většinu občanů Hrnčíře a Šeberova, protože to tak jednoduše není. Já vám na to odpovím. A mě osobně dost vadí, že tímhle způsobem manipulujete s mými osobními údaji a já se proti tomu budu bránit. Budu moc odpovědět, můžu reagovat? Tak já bych k tomu chtěla říct, že samozřejmě nemůžu ovlivnit, kdo podepíše na petici vás nebo napíše tam vaše jméno víckrát, ale můžu vás ujistit. Počkejte, já neznám jednotlivý občany, ale já vám říkám jednu věc, která je podstatná, od tohohle můžeme úplně odhlídnout. My jsme petici pečlivě zkontrolovali,
Seřadili jsme si všechny lidi podle abecedy, vyškrtali jsme všechny podpisy, které tam jsou dvakrát. Měli jsme tam, nebudu jmenovat jednu paní, která nám chtěla hodně pomoct, měli jsme ji tam 5krát. Takže 4 podpisy přišly samozřejmě nekompromisně pryč. Jste tam započtená jenom jednou, můžu vám to ukázat v materiále. Buď mi nerozumíte, nebo mi nechcete rozumět. Petice jsou 3. Já jsem Petice je 1. Podepisovala první. Ne, každá má jiné znění. Já jsem podepisovala první proti konkrétnímu projektu. Ale na dalších 2, které mají jiné znění, je opět moje jméno, ale ty já už jsem nepodepisovala. Já vám říkám, jste vyškrtnutá, protože my jsme to všechno sečetli. Jste? Já vám to ukážu. Já vám to ukážu. Jste vyškrtnutá. Nejsem vyškrtnutá. Ne, já vám to ukážu. Mi to prosím ukažte. Dobře, tak se domluvíme, já vám ukážu originál petice a ukážu vám, že jste vyškrtnutá. Já si omlouvám, já bych si dovolila to vysvětlit tu situaci. Ne, jako opravdu, to byla první věc, na kterou jsme si dali Já bych pozor. jenom upřesnila, jak to teda je s těmi peticemi. Petice byla odevzdaná na úřad městské části Praha-Šeberov v dubnu 2008 se 600 podpisy, označená jako první etapa. Tak. A potom hned o asi 3 týdny později, v květnu roku 2008, byla tatáž petice odevzdaná znova na úřad městské části se 690 podpisy, s tím, že těch prvních 600 bylo stejných jako v té petici o těch 14 dní, 3 týdny. To není pravda. A teď mluvím já. A 90 podpisů tam přibylo, ano. Takže to byla etapa 2. A potom to jsme uzavřeli, úřad městské části se k té petici vyjádřil a petice byla uzavřena. Potom v červenci roku 2011, čili o 3 roky později, byla doručena na úřad městské části další petice, které opět figuruje těch původních 690 podpisů plus dalších do avizovaných 1160 podpisů. Existují na této petici podané v červenci 2011 3 různé texty, které se z mého pohledu liší vyzněním, protože ta první petice, která byla sbírána v roce 2008, vyjadřuje nesouhlas s lesnickou spojkou v navrženém znění v roce 2008. Kdežto ta část petice následující, která je podepisována zjevně později, se vyjadřuje k petici, se vyjadřuje k lesnické spojce jako takové a nesouhlasí s lesnickou spojkou jako takovou, nikoli v navrženém znění v roce 2008. V těchto 3 odevzdaných peticích, čili v dubnu 2008, v květnu 2008 a potom o 3 roky později v červenci 2011 jsou použité ty samé podpisy, okopírované. Takže si myslím, že, nebo my to víme, protože jsme mluvili s různými petenty, kteří podepsali tu petici v roce 2008 přímo k té konkrétní dokumentaci lesnické společnosti, která v té době byla na stole. Že bez pochyby ty podpisy nejsou v roce 2011 relevantní, že ti lidé se vyjadřovali k petici nebo k textu v roce 2008. Za prvé se za tu dobu pohnula ta dokumentace jako taková a za druhé samozřejmě se pohne spousta dalších podmínek, které mohou ovlivnit názor těch petentů. Tím pádem my už jsme tohle zpochybňovali jednou asi před půl rokem, že ta petice teda z toho roku 2011 pro nás prostě není v pořádku, ale přesto jsme jako úřad městské části se k ní znova vyjádřili, udělali jsme aktuální vyjádření té petici, čili my jsme se s ní opět vypořádali podle zákona, i když si myslíme, že ta petice zcela v souladu se zákonem podána nebyla. Takže ty petice, všechny ty 3 v pořadí, byly náležitě vyřízeny. A já znova říkám, že nejsem přesvědčena o tom, že petice, která teď teda, řekněme, leží na stole, i když byla vyřízena z toho července 2011, že skutečně ti petenti
kteří tam jsou, by dnes znova tu petici podepsali. Proto já navrhuji, vy jo, ale ne všichni, třeba tam. Ale jo, já si paní doktorka, vy máte slovo. Jestliže výboru, že pokud opravdu se chce 12 podpisy zaštiťovat, tak by ty podpisy měly být aktuální, měly by být sbírány k aktuální situaci, která je. Já už musím reagovat. Můžu reagovat, prosím vás. To je pravda. Paní Archlousová ještě domluví a můžu s tím počítat teda, že budu reagovat, tak já už se nehlásím. Takže já vyzývám petiční výbor, aby udělal nějaký aktuální text a zkusil teď aktuálně pozbírat, kolik by skutečně sebral podpisů a my potom to budeme brát smrtelně vážně. Ale teď zrovna tohleto už nepovažujeme, stále se tím prostě zaštiťujete, ale pro nás už to není pravda. Takže můžu dokončit. Já mám slíbeno, že můžu reagovat. Můžu. Paní Příhodová a pak paní Stupňáčová a pak pan Karlík. Vím po vás, pane Karlíku. Tak. Tak já bych chtěla říct první věc. Tady se objevila výhrada, že na petičních arších máme různé texty, že se tam píše, že nesouhlasíme s Vesteckou spojkou v navrhované podobě, anebo že nesouhlasíme s Vesteckou spojkou jako takovou. Já bych k tomu chtěla říct, že navrhovaná podoba Vestecké spojky je pouze jedna. To je podoba, která je v územním plánu od roku 1999. Nemůžete operovat čímkoliv dalším. Takže tohleto si myslím, že můžete považovat za vyvrácený argument. Pak bych se chtěla zeptat paní Archalousové, jestli to, co tady říkala o těch překopírovaných podpisech, si mám vyložit tak, že tam je některý podpis dvakrát. Já jsem neříkala, že je tam podpis dvakrát. Já jsem říkala, že ty podpisy byly použité dvakrát. Dobře. Aby úplně byla přesná, 600 podpisů bylo použito 3krát. V dubnu 2008, květnu 2008 a červenci 2011. Zatímco bez dalších 90 podpisů to bylo použitý už jenom dvakrát a ty poslední už byly použitý jenom jednou, kterých je 560, už jsme nepočítali. Ale i tak už je to v roce 2011 vyřízená petice. Každá petice končí jejím vyřízením. Petice končí, jakmile byl, myslím, že to je tak nějak přibližně v zákoně, nebudu citovat přesně, jakmile se byl naplněný účel. A ten trvá až do chvíle, než bude Vestecká spojka vyškrtnutá z územního plánu. To může trvat ještě dost dlouho, vidím, že asi potrvá. Ale k tomu ještě bych teda chtěla říct jednu věc. Ta petice byla dělaná v několika etapách z jednoho prostého důvodu. My jsme přinesli 600 podpisů a domnívali jsme se, že vám to bude stačit. Nestačilo to, tak jsme pokračovali dál, přinesli jsme další etapu. Zase to nestačilo, takže budeme muset zřejmě udělat 4. etapu, protože ani 60% není dost. Ale je to jedna petice, má 3 části, zatím 3 části. Doktorka Světkaníčová se ještě vyjádří, pak pan Karlík. Já nemůžu souhlasit s tím, co paní Příhodová říká, protože pro mě je to opravdu manipulace s mými osobními údaji. A jestli jste chtěli v roce 2011 předkládat novou petici, tak jste měli za mnou přijít a zeptat se mě, jestli souhlasím s tím, aby moje jméno bylo znovu použito. A já bych vám řekla ne, nesouhlasím s tím. Ne, termín nová petice není prostě nesedí. Nová petice prostě neexistuje, protože vy jste dali jednu petici, druhou petici, třetí petici. Ne, my jsme dali jednu petici ve 3 etapách. Tak to je. Není to pravda. Já bych chtěl poprosit i dámy. Já si myslím, jestli petice je nebo není, mě vůbec nezajímá. Pan Paroubek říkal nějaký názor, nějaký nový prostě přístup té Vestecké spojce. Inženýr Pařík říkal to samý. Pánové se tady vyjádřili, my se budeme hádat s paní, jestli tam má podpis jedno nebo dvakrát. To dejte k soudu. Tak proč to tady o tom řečníte? Tady je Vestecká spojka, který má rozhodnout zastupitelstvo. Mě ta petice vůbec nezajímá. Já jsem ji taky podepsal, nebudu se hádat, jestli tam podepsali. Souhlasíte, nesouhlasíte? Až rozhodne zastupitelstvo. Jich se ptáme. O jednom hlasu se mají no ještě. Já si myslím, že to je zástupný problém, kterým se chce ten problém spíš zamáznout. A proč teda nepřijdete za mnou a neřeknete mi, jak ten podpis vyškrtnu? Já už jsem poslechněte, co říkal pan Paroubek, co říkal. Pokud si to chcete potom vyříkat, tak si to vyříkejte ven. Dejte si facky pár facek na chodbě, bude to vyřízený. Já jsem pacifista, pane. A co mluvám, pardon. Ano, krátkou technickou
technickou záležitost. Mě taky docela rozčiluje tady ta debata o těch peticích, protože jestliže byť ve 3 etapách dalo už 60% tady místních občanů najevu svůj nesouhlas, možná kdyby se dělala 4. etapa, tak se zase přidá nějakých dalších 200. 100%. A jak říkala paní Příhodová, tady jde pořád o jednu věc, jde o nesouhlas s křižovatkou a s jižní spojkou. Jestli je petice vypořádaná nějakým dopisem z městské části, přijali jsme vaši petici a budeme o ní přemýšlet, tak to není vypořádání. Ty lidi prostě tady vyjadřují svůj nesouhlas a na půdě zastupitelstva ten jejich nesouhlas prostě není přijatý a bavíte se tady o nějakých procesních záležitostech. Pro Boha, naslouchejte hlasu lidí, kteří vás zvolili, za to, co vás zvolili a konejte podle toho. O ničem jiným nemá cenu se bavit. My jste dotleskali. Někdo další ještě něco? Nebo prosím zase. Možná já chci dodat, kolik těch peticí my máme. Pardon, Martina Platíková, Garanční Šeberov. Já jsem se chtěla zeptat, kolik peticí máme dodat, aby konečně se tím zastupitelstvo začalo bavit nebo vůbec zabývat, když v průběhu těch let jsme jich dodali tolik. A teďka zaslechli jsme slova a teď se konečně s tou peticí budeme zabývat. Protože to je neustále odročování toho problému, který tady nám máme neustále na stole. To je jenom otázka do diskuze. Když teďka jste říkala, ano, teď se jí konečně budeme zabývat. A lidi je volili, čili vlastně nezabývali, nebo jste čekali na co? Největší hlasování, ne? Takže zastupitel paní Archalousová se hlásí po druhý. Tak já bych se dovolila k tomu vyjádřit k tomu, co tady dneska projednáváme. Dneska tady projednáváme posudek dokumentace EIA Exitu 4 a k tomu bychom se měli vyjádřit. My jsme k dokumentaci EIA Exitu 4 jako zastupitelstvo přijali usnesení, které formulovalo podmínky, za kterých budeme souhlasit. Ty podmínky v tom posudku všechny jsou řešeny s výjimkou teda toho, že ten posudek slibuje omezení nákladní dopravy, nikoliv zamezení, jak my žádáme. Proto v tom návrhu dnešního usnesení je, že skutečně trváme na zamezení, nikoliv omezení té nákladní dopravy, ale jinak ty naše podmínky jsou akceptovány. Diskuze o těch podmínkách byla už při schvalování té dokumentace EIA a všechno to tady padlo, takže myslím si, že když budeme trvat na zamezení, že můžeme nikoliv v dnešní době schvalovat, ale jenom vzít na vědomí ten posudek. A jinak, co se týče všech těch názorů na to, že máme pravomoce se postavit proti Vestecké spojce a Exitu, že můžeme účinně nějakým způsobem to zastavit, abychom nezničili životní prostředí našim dětem, Vašku. Tak máme k dispozici 2 důležité dokumenty. Jedním z nich je usnesení Nejvyššího správního soudu ohledně právě žaloby městské části Praha Křeslice na vyjmutí Vestecké spojky z územního plánu. Nejvyšší správní soud prostě vyjádřil celkem jasně, že žádná z městských částí nemá, protože nemá statut obce. Obec je jenom Praha. Žádná z městských částí nemůže cokoliv vyjmout z územního plánu. Takže to je rozsudek Nejvyššího správního soudu ohledně Křeslic, které se něco takového pokusily. A potom mám k dispozici vyjádření pana Hudečka, prvního náměstka primátora hlavního města Prahy. A to vyjádření k té petici, o které tady celou dobu mluvíme a která teda byla zaslána i na hlavní město Prahu, nejenom na naší městskou část. Pan Hudeček tady píše petentům,
že v případě veřejného projednávání konceptu územního plánu byl stanoven jako poslední den lhůty pro uplatnění stanovisek, připomínek anebo námitek den 9.12.2009. Nelze tedy konstatovat jinak, než že požadavek uplatněný po lhůtách určených k veřejnému projednání nelze přihlédnout. To znamená, že petenti se pokusili apelovat i na teda magistrát, který v tomto případě by měl, má postavení obce, čili mohl by nějakým způsobem ten územní plán ovlivnit, ale i tady ten orgán, který by k tomu byl kompetentní, se vyjadřuje, že nemůže, protože ty veřejné námitky a připomínky měly být dodané do 9.12.2009 a nyní už je to po termínu. Takže my teda se tady dneska vyjadřujeme k tomu posudku té dokumentace, jak už jsem řekla, to je věc jedna. A věc druhá, kterou vlastně tady vy pořád požadujete, je teda vyjmutí té lestecké spojky a exitu 4 z územních plánů, což ale ovšem my skutečně nemůžeme ovlivnit. A bylo by chybou odmítnout posudek k dokumentaci EIA, protože potom, jak už jsme mnohokrát říkali, by naše připomínky nebyly přijímuty a nebyly akceptovány. My když dneska napíšeme, my ten posudek odmítáme, tak prostě to bude smetený ze stolu, protože my k tomu ty kompetence v podstatě nemáme, abychom něco takového udělali. Zatímco když my napíšeme, že žádáme o zamezení tou váhou, tak oni to budou muset vzít v úvahu. A my dokážeme alespoň to, že tady ty kamiony jezdit nebudou. Když napíšeme jenom, my s tím nesouhlasíme, tak tahle připomínka bude smetená ze stolu. A ta naše kompetence, kterou v tomhle případě máme, nebude využita. Všechno Já jenom, jestliže, jak říkáte, nemáte kompetence, ale máte tu petici, která už tady se táhne léta, takže petici máte. Máte vyjádření občanů. Takže já si myslím, že máte. A potom územní plán se přece vždycky připomínkuje na městské části, to se dělalo i v minulosti, tak proč bychom to nemohli připomínkovat teď? To už se přece vždycky dává připomínkám, takže není potom ta funkce jaksi cestná, kdyby to vlastně nic neznamenalo, naše připomínky k územnímu plánu. To si myslím, že není pravda. Děkuji. Já si myslím, že sice nemáte kompetence k nějakému zamítnutí, ale můžete vyjádřit nesouhlas, protože já bych se obávala být na místě zastupitelů, kteří si neprostudovali tu celou dokumentaci, se vyjádří. Já jsem to teda taky bohužel nestihla, neměla jsem čas, takže nevyjádřím se nějaké konkrétně k tomu, ale po zkušenostech s provozem Pražského okruhu, kdy kamiony si zkracují cestu tady ulicí na Jelenách a totálně blokují dál tu křižovatku a tím zhoršují průjezd Čeberovem. A není síla, víte, že už jste proti tomu protestovali, není síla jenom tohle nějak napravit, tak bych se obávala jako nějak souhlasit tady s tou křižovatkou úplně, že vy můžete vyjádřit sice připomínky, ty můžete vyjádřit i při vyjádření nesouhlasu té dokumentace. Já jsem chtěla jenom říct, že my opravdu nejsme tady kompetentní, nebo nejsme do toho, tak do toho nemůžeme zabřednout, protože tomu nerozumíme, ale my jsme tady na to měli odborníka pana Schneidera, zažili jste ho tady řada z vás, který myslím, že to vysvětloval, my jsme s ním měli několik sezení, myslela jsem si, že tak polopaticky a on tady říkal, že hloupé by bylo, aby jsme odmítli, aby jsme zamítli. Že my můžeme dávat připomínky a ty připomínky, těmi se pak někdo bude zabývat. Takže skutečně my jsme se tím zabývali dlouho, měli jsme tady na to člověka opravdu kompetentního a ten nám to, myslím, polopaticky vysvětlil a myslím, že tady byla i řada z vás. To bylo, pardon, přes hluk. Tak, pan Paroulek. Tam je problém v tom, že může vzít úvahu, ale vůbec to nemusí být skutečnost. A proč má ta komunikace být stavěna?
odpovězme si na tu otázku. Příjezd ke komerčním centrum, to je to hlavní. Je nezajímá investory Šeberov, Šeberov, on to nedělá kvůli nám, on to dělá kvůli komerčním centrum, aby se tam dostali ty kamiony, aby to měli krátký a podobně. A to jste slibovali na různých místech, ochranné valy, jestli jste slyšeli, slyšel jsem i vyjádření pana ministra, když uváděl nového ředitele silnic a dálnic, tak prostě to mají omezit, hlavně stavět a ty valy možná někdy v budoucnu. Ale já bych se chtěl teď každého ze zastupitelů teď zeptat, jestli se opravdu domníváte, že pokud nějaká komunikace začíná na Pražském okruhu a končí na D1, že to není spojka dálnic. Proč to není spojka dálnic? Spojuje dálnice. Tak v čem je to, jak to, že prostě v programovém prohlášení něco je a pak se jedná způsobem, že to vlastně není spojka dálnic. Proč to není? Můžete mi to někdo vysvětlit, nebo každý jednotlivě zastupitelé se k tomu mohlo vyjádřit, jestli to považuje za spojku dálnic nebo ne? Já bych, že to považuji za spojku, ale z jednoho prostého důvodu. Já když pojedu z Plzně a budu bydlet na Jižňáku, tak proč bych jezdil přes Prahu, když můžu jezdit tady tudy? Jsem o půl hodiny dřív. Prosím vás, my bydlíme v Praze, tak musíme počítat s tím, že nějaký provoz tady bude. Já jsem teda s tím souhlasil s tím furt, ale když vidím tyhle ty problémy tady, tak asi budu muset změnit stanovisko, nebo já nevím co, ale silnice jsou potřeba. Jestliže se tohle neudělá, nikdo nám to neudělá. Podívejte se, všude ve okolí, všichni o to bojují, aby měli obchvaty okolo vesnic. Když jsme v Praze, to není obchvat. Všichni proti. Když se furt bojíte kamionů, podívejte se dole v Edenu, viděl jste tam někdy kamion z zásobování? Takový obchodák, viděl jste ho tam? Já teda ne. Já teda jo. Že tady budou jezdit kamiony, prosím vás, bude se stavět obchvat, se nic nepustí. Obchvat už je vystavený. Moment, ale máte tenhle obchvat, já mluvím, ten se nebude tady nahoru, tak vlastně tady vůbec nepojedou. To mají říkat chudáci na Spořilově, to všechno zmizí tohle. Tady akorát je problém teda s tím Teskem, nebo co, že by se tam zásobovalo. Jinak pro každého, jinak proti tomu bych neměl vůbec nic. Je to zrychlení dopravy, čeho zástavba, to se týká, prosím. Viděl jsem dopis pana Dalibora Maňského, který... A kde by se jako zástavba tady? Spousta no. Jako, mluvíte jako zástavba, komerční zóny, Průhodnice, to nevím, já vím akorát všechny. Pan Klouka skončil? Rozkončil. Já jsem mluvila, pan Štýler chce vystoupit. Co tady zaznělo, ano, plánuje se ohromná výstavba 9 000 kancelářských míst, která by měla být mezi Újezdem a Kateřinkama. Nevím, jestli o tom víte, a je to všechno navázaný na právě tuhletu křižovatku. Já, co jsem tak jako zjistil, tak nejvíc na tuhletu křižovatku, kromě Teska, tlačí Metrans, který se fofrem potřebuje někam dostat. Čili je to o sousedských vztahách. Vy pomůžete těmhle, nebo nepomůžete těmhle, pomůžete tamhle těm. Jako. To, co prostě tady budete dneska rozhodovat, je samozřejmě dílčí část celé té křižovatky. My jsme si vědomi toho, že v EIE nerozhodujete o budoucnosti bytí či nebytí té křižovatky. Ale jděte si stoupnout na most Šeberovský tady. Já jsem chodovák, bydlím v Zakouřilové ulici, kdo znáte Chodov. Já mám možná štěstí nebo neštěstí, bydlím v tom největším vyboulení té jedničky od Zakouřilové ulice. Ale mám sousedy, který bydlejí, takže mají vchod od baráku 7 metrů od protihlukové stěny D1. Jako, jestli chcete, vy, co máte jakoby takový ty tendence souhlasit s tím šmejdem, který má být tady na 2,8, přijďte ke mně na kafe a uslyšíte to tam. Ale já si myslím, že lidi, kteří bydlejí u vás nahoře na Šeberově, že to tam to mají taky. Takže vědí, o čem mluvím. Děkuji. Ještě dám prostor zastupitelům. Já bych teda navázala na pana Štýlera, protože se tady opravdu nevyjadřujeme k tomu
k existenci, neexistenci. Ale ano. Vyjadřujeme se teď postupně. A pro mě je dané to, že jsme se rozhodli a schválili v listopadu loňského roku náš postoj a napsali jsme podmínky, které chceme, aby byly splněny. A já jsem si to tedy také četla, také jsem si to v uvozovkách řeknu studovala, když nejsem inženýr, nejsem technik. Vyhledávala jsem si připomínky, které dávala městská část, které dávali jiní. A z toho vidím, že nám těch 5 bodů splnili a ten jeden prostě souhlasím s navrženým usnesením paní starostky z toho důvodu, že tam bude, tak jak to má další ten bod ještě vložený na znovu trvání na tom požadavku na zamezení. Kadeřábková, ještě podruhé. Já nevím, jestli jsem na řadě, ale jestli jsem hlásím někdy předem. Já jenom chci říct tuhle věc. My tady všichni bydlíme blízko dálnice D1 spousty let a vidíme jenom kolem sebe, jak se na ní pramení další a další spojky, ale se samotnou dálnicí se nic neděje. A to si myslím, že je špatně. Pustit další přivaděče nebo odvaděče, nebo jak se to všelijak jmenuje, je nesmysl, protože se nejdřív musí rozšířit dálnice D1. A jestliže se tam budou stavět další administrativní centra, tak se to jenom zhorší a ta dálnice nakonec stejně nebude funkční. Děkuju. Na to opět my teda na jednání opravdu i na magistrát chodili. Já osobně jsem byla na jednání Rady pro dopravu, kde jsme za městskou část dávali požadavek na odlišnění a tak dále. Takže i v této oblasti, když se to netýká tohoto bodu, jsme konali. Já jsem Příhoda, jsem z Hrnčíř, tady omlouvám se, jestli nestoupnu, protože bych si porazil stativ. Ale chtěl bych říct jenom 2 poznámky. Jednak z čeho vycházíme, když si myslíme, že když zamítneme, když dáme úplně negativní stanovisko, že nám to schodí ze stolu a nikdo se tím nebude zabývat. Za to, když vyjádříme nějaké připomínky, že těmi se někdo zabývat bude a že je potom taky splní ve skutečnosti. Mně přijde, že to je vlastně úplně, no je to tam napsaný, no, to jo, ale jestli to opravdu udělají. A druhá věc, nějak tady zapadlo to, na co se ptal pan Paroulek, jak je to tedy s tím programovým prohlášením, jestli ta věta znamená opravdu, že se zasadíte o to, že to nebude spojovat dálnice. Jak je to s tou spojkou dálnic teda ve skutečnosti? Já bych chtěl jenom opravit pana Paroulka. Před rokem a půl rozhodlo ředitelství dálnic, že už žádný valy podle hlukovým zábraným přestavit nebudou. Ne, že by nechtěli, takže prostě vás, co vám tam napsali, jestli něco slíbili, to slíbí na papíře, tím to končím a tím to končí, ale ohledně těch váh, viděli jste někdy elektronickou váhu na silnici druhé třídy, která má být vesecká spojka. To je prostě, udělili se vůbec elektronickou váhu, ty se nedělají ani na rychlostních silnicích první třídy, ty jsou jednou za 100 km někde na dálnicích. Víte, kde je tady nejbližší nějaká váha, že by udělali váhu, která stojí obrovský peníze a celoroční provoz. To jsou prostě, to se slíbí všecko a bohužel to zůstane na papíře. Já jenom úplně krátce, elektronická váha je na komunikaci druhé třídy ve Zlatníkách třeba, která efektivně zamezila vjezd do Zlatník a v tuhle chvíli funguje naprosto 100% a je na komunikaci druhé třídy a není to tak daleko od nás. Zlatníky jsou směrem do Zlatníky jsou Zlatníky, ale že by tam bylo. Už naposledy KOS, jestli můžu tady panu zastupiteli, bych rád odpověděl na otázku, proč do Edenu, do nákupního centra nejezdí kamiony. Nejezdí tam proto, nejezdí tam proto, protože nepojedou z jedné strany most na Podélci a z druhé strany nepojedou tramvajovou trolej, takže proto tam nejezdí kamiony, jinak by tam zřejmě jezdili. Pak jenom k tomu, pardon, že se tady nejedná o existenci nebo na existenci vestecké spojky, ale po připomínkách je, víte, mě to trošku připomíná, jako kdybych si nenechal rovnou useknout hlavu, ale nechal bych si pomalu osekávat prstíky. To je asi takovýhle ten přístup. A poslední připomínka k tomu dopisu pana inženýra Hudečka, že připomínky ke konceptu skončily v říjnu nebo kdy roku 2009.
To je skutečně pravda. Nový koncept územního plánu, který byl připravovaný od té doby, je mrtvej, bude se připravovat úplně nová dokumentace. Takže si myslím, že pokud městská část, ať už vaše nebo i naše, nepodala relativně totálně negativní připomínku k těmto dvou stavbám, že možná se rýsuje nějaká nová možnost a že i tou přípravou nového metropolitního plánu je možnost do této problematiky opět znovu vstoupit a ne jenom dělat nějaká velice lehká kosmetická řešení tím, že se budeme bavit o tom, co nám povolí nebo nepovolí, kde nám ustoupí. Tak tolik asi můj názor. Něco podobného samozřejmě budeme prosazovat i na Praze 11. Ovšem tam ta situace je velice obtížná, protože koalice ČSSD, ODS má na to nějaký jiný názor, takže jsme na tom tak trochu podobně, jako jsou tady občani Šeberově, že víceméně nějaký hlasy občanů nejsou moc vyslyšet. Pozici, protože Praha 11, oficiální stanovisko Prahy 11 je, že v podstatě s realizací souhlasí. Co se týče nového územního plánu, po případě toho, co napsal pan první náměstek Hudeček, který mimochodem má ve své kompetenci tvorbu územního plánu. Pan náměstek Hudeček zrušil, nebo na návrh pana náměstka Hudečka zastupitelstvo zrušilo práce na dosavadním konceptním návrhu nového územního plánu a odhlasovalo si práce na novém územním plánu. Nový územní plán se měl zásadně lišit od toho původního, že měl být v jiným měřítku, měl být v měřítku jednak 25 000 a v podstatě novým územním plánem, takzvaným metropolitním, měly být podplány vybraných částí hlavního města Prahy. Vybrané části neznamenají městské části, nemělo to být respektováno území městských částí, ale měly to být ty městské nebo ty nějaké části hlavního města Prahy, které nejsou zastabilizované. Co jsme se dozvěděli na prezentaci nového záměru, tak v podstatě by se jednalo o malé městské části při okraji hlavního města Prahy, vlastně v tom prstenci okolo. Co se týče zásad územního rozvoje hlavního města Prahy, tak v současné době se připravují nové zásady územního rozvoje hlavního města Prahy. Na prázdniny, někdy teď nevím přesně, červenec, srpen je nařízeno veřejné projednání a do konce srpna se můžou posílat připomínky k zásadám územního rozvoje hlavního města Prahy a může je posílat každý. Může je posílat jak majitelé svých nemovitostí, tak městské části a ten termín je daný, myslím, že to máme na úřední desce zveřejněné a pan náměstek vám tady doporučuje, abyste ty své zásady a své připomínky rozhodně k tomu uplatnili také. Co se týče ještě toho projednávání toho územního plánu, nového územního plánu, tak sice zastupitelstvo hlavního města Prahy odsouhlasilo práce na tom novém územním plánu, nicméně poslanci ve třetím čtení vyškrtli to, co tam chtěla Praha prosadit, že Praha může zpracovat nový územní plán v měřítku 25 000. To znamená, že Praha v tuto chvíli nemůže zpracovávat územní plán tak, jak si představuje pan náměstek, ale musí pokračovat v podstatě v tom, v čem pokračoval nebo v čem byl zahájen původní koncept územního plánu. Já se nedokážu teď představit a nevím, jak si s tím zastupitelstvo hlavního města Prahy poradí, protože v podstatě jsou úplně na stejných principech a na stejném měřítku a jedou podle stávajícího platného stavebního zákona. To znamená, že v podstatě můžou začít tam, co skončili, ale říkám, nedokážu říct a nemůžu mluvit za koalici na Praze, takže to, že se můžeme všichni upínat k novému územnímu plánu, je jedna věc, ale druhá věc je, jestli ta realita skutečně bude taková, že vůbec ho zahájíme, protože nikdo neví, jak to skutečně bude nebo nebude. Když se vrátím k újezdu a k komerčním zónám. V současné době, když se vrátím na naši městskou část, tak všichni víte, že od roku 2000 má Tesco podanou nějakou žádost o změnu územního plánu. Městská část zatím v podstatě je na bodu 0 v jednání se společností Tesco. Tesco tady sice vlastní 10 000 metrů čtverečních, ale nemá podporu stávajícího nebo původního jejich návrhu. Od roku 2000 ten návrh se značně pozměnil, nicméně není v něm posunutá žádná změna. Pan náměstek otevřel celoměstský významné změny číslo 4, ale celoměstské významné změny číslo 4 v podstatě znamenají, že se projednávají změny, které do této doby byly nějakým způsobem podány na hlavní město Praha a nepřijaly se nové změny.
To znamená, že i kdyby městská část chtěla podat žádost o změnu a vyjmutí vestecké spojky z územního plánu, tak ve stávajícím územním plánu to nejde a nový zatím nevím, v které fázi je, protože teprve se bude připravovat. Co se týče zásad územního rozvoje, tak samozřejmě tam ty připomínky můžeme podávat a určitě je podáme a vy je určitě podáte také. Zmiňujete tady nějaké materiály Aliance Jihovýchod po případě Újezda. Je zvláštní, že Aliance Jihovýchod, přestože je v opozici na městské části Praha Újezd a projednávali úplně stejnou dokumentaci a stejné připomínky jako my minulý týden v pondělí na svém zasedání zastupitelstva, tak členové Aliance Jihovýchod nehlasovali ani proti. Nedali žádný protinávrh a pouze se zdrželi hlasování. To znamená, že i tam ta opozice ani není konstruktivní a je víceméně pasivní, ale to je pouze na okraji. A co se týče ještě rozsudku Nejvyššího správního soudu, tak já musím říct, že bych to nebo že mám vlastní potřebu to v podstatě upřesnit, protože městská část Praha Křeslice podala nebo se snažila zrušit část územního plánu týkající se křižovatky a vestecké spojky hlavního města Prahy, čili žalovali v podstatě část územního plánu sídelního útvaru hlavního města Prahy spolu s 2 fyzickými osobami. Nejvyšší správní soud v podstatě dospěl k závěru, že aktivní legitimace, to znamená, že aktivní legitimace, kdo se nevyzná v právu, znamená, že městská část nebo ten, kdo chce, tak vlastně může žalovat u právnických osob. Tak, jak byla dosud nahlížena rozhodovací praxi Nejvyššího správního soudu, neodpovídá právní úpravě. A Nejvyšší správní soud dospěl k závěru právě, že městská část bohužel podle zákona o hlavním městě Praze nevlastní žádný majetek, nýbrž jsou v pozici správce majetku hlavního města Prahy jako celku. A toto je zřejmé zejména z formulace paragrafu 34 odstavec 3, podle kterého městské části nakládají za podmínek stanovených tímto zákonem a statutem se svěřeným majetkem. Při nakládání vykonávají práva a povinnosti vlastníka v rozsahu vymezeným tímto zákonem a statutem. Nicméně podle třetího senátu je zjevné, že městské části hlavního města Prahy nejsou aktivně legitimovány k podání návrhu na zrušení územního plánu hlavního města Prahy nebo jeho části. Stejně tak je tady docela zajímavé konstatování Nejvyššího správního soudu, který říká, že podle paragrafu 25c odstavec 2 dálniční spojku. A já trvám na tom, že toto usnesení a tyhle ty kroky, které doteďka vedeme, vedou k tomu, že to nebude dálniční veslecká, že to nebude dálniční kamionová spojka. Stejně tak trvám na tom, že proč kladné prohlášení. Paní Příhodová, prosím vás, já jsem vás taky nepřerušovala. Stejně tak trvám na tom, že jestliže my jsme dávali kladné vyjádření s připomínkami, tak když si opravdu pročtete ten posudek, který já jsem si opravdu dala tu práci, že jsem si ho přečetla úplně detailně a je tam zjevné, že ano, dalo spousta lidí připomínky k tomu posudku. Stejně tak je zjevné, že několika, myslím si, že konkrétně 67 občanům je někdo napsal a oni to pouze přeposlali. Čili to znamená, že opravdu někdo to napsal, oni se k tomu pouze přidali, nebyli to psáno, já sám jsem se rozhodnul, ale někdo třeba se s tím stotožnil, ale každopádně jsou tam 2 soubory stejných totožných vyjádření. Všechny vycházejí v podstatě vyjádření městské části Praha Křeslice a vyjádření Stop z Vesce, Stop Vestecké spojce, myslím, to občanské sdružení Vesce, si myslím, teď nevím úplně přesně, ale já vám to řeknu přesně, vydržte. To psal právník. Občanské sdružení Stop Vestecké spojce, ano, takže vlastně z těch 2 vychází i vyjádření veřejnost vzor 1, veřejnost vzor 2. Tam jsou ty největší v podstatě stížnosti. Tak k tomu můžu říct, když si to pořádně přečtete, tak zjistíte, že skoro všem těm odpůrcům, kteří tam píší nesouhlasím, jenom prostě protože nesouhlasím, tak skoro všechny ty připomínky jsou zamítnuty. Hrozně málo jich je vyslyšeno. Na rozdíl od toho kladného, jak ty kladné jsou vyslyšeny. Z toho důvodu já trvám, nebo budu předkládat návrh usnesení, tak jak jsem ho předložila. Tak to je moje paní Příhodová. No já jenom, že jsme se tady teď bavili o té větě z toho programového prohlášení, tady pořád nezazněla odpověď. Vy tam nepíšete, že zabráníte kamionovému provozu, vy tam píšete, zasadíme se o to, aby se Vestecká spojka nestala spojnicí dálnic. To znamená, teda konkrétně tam píšete Pražského okruhu R1 a D1, ale ta spojka v té podobě, ať už teď nebo po
uplatnění vašich připomínek pořád spojnicí dálnic zůstává. A tady pan Paroulek se ptal zastupitelů jednotlivých, aby mu vysvětlili, proč si myslí, že spojnicí není, tak to prosím vás vysvětlete. Já možná jenom se chci připojit, vy tam rozlišujete spojku dálnic osobních aut a spojku dálnic kamionové přepravy. To já jsem nerozlišuji. Teda neslyšela. Ne. Ne právě, No. že to je jedna a ta samá Myslíte, že věc. když tam bude zákaz jezdu na 12 tun, že to... A vy když dáte připomínku, tak myslíte, že když bude tady Tesco, tak oni vám je neslyší? No, abych teda využila ještě tu možnost promluvit, tak jsem se chtěla ještě tady vyjádřit k panu Schneiderovi. Vy jste přivedli odborníka pana Schneidera a ten nám tady říkal, nebojte se tranzitu, vestická spojka, ta bude sloužit jenom k zásobování Prahy. No a já bych k tomu chtěla říct, že to úplně stačí, proto abychom ji nechtěli. A chtěla bych uvést konkrétní výzkum zdravotního ústavu v obci, kde projíždí zhruba 20 000 aut denně. Jsou v tom i nákladáky do 12 tun a došli k závěru, že v okolí téhleté komunikace narůstá rakovina plic u lidí, kteří nekouří, o 50%. Takže to už potom máte na svědomí lidské životy, když tuhletu hrůzu dovolíte. A konkrétně bych se teda chtěla zeptat paní Hrubé, která je ředitelkou mateřské školky, jak se na tohleto dívá. Já jsem se na tohle dívala taky na internet a zároveň i kvůli tomu jsme pak volali pana Schneidera. A tam strašně záleží na tom, jsou to ty částice PM10, ano. Benzén. A že strašně moc záleží, jak je upravený kraj vozovky. Pokud je silnice v zářezu nebo je tam stačí okraj, tak ty částice dál nejdou. Je to tak i na internetu. Měli jsme na internetu je věc. Tohle to už je jako... Ne, já teda upřesním ty PM10. PM10 to je částečka prachu, která se vznese do výšky a dostane se do x kilometrů od vozovky. To jako takhle není. Pan Kadík se hlásí. Já jsem taky pátral v tom životním prostředí, dopátral jsem se na internetu. Takové zábavné, že alkoholismus a kouření škodí potenci, což mě tedy potěšilo pochopitelně. Ale já vzpomenu své vystoupení posledně, co jsme tady měli. Já nebudu diskutovat, co je co, ale mně se nelíbí naše vzájemná diskuze. My jsme tady antagonistické třídy, antagonistický rozpor. Vy jste naši zastupitele, dámy proměnou, tak do prďou s tomu pomožte. Co se máme furt hádat? Je to dobře nebo není to dobře? Nikdo neřekl, co je dobře. Pane Karlíku, vy jste se postavil jako zastupitel minulého zastupitelstva proti Vestecké spojce, když jste byl zastupitel? Ano, jistě. No, to celé zastupitelstvo předminulé volební období bylo pro Vesteckou spojku, včetně vás, já vám navrhuji usnesení zastupitelstva. To se asi mění. Já se tady podívám. A to sem nepatří, to sem nepatří dneska. To sem nepatří ten vývoj toho názoru. Dobře, vy máte taky vývoj názoru, ale já se ptám, proč se tady hádáme antagonistické dvě třídy. Tak chcete říct, že ano, dobře, můžeme diskutovat, jestli je tady většina občanů pro, tak vy proti té většině půjdete, až máte jiný názor, tak to řekněte. Ne. My zastupujeme všechny občany. No dobře, ale když jich většina bude proto, aby to tady nebylo, tak vy je nezastupujete v tom případě. Zastupujeme všechny. A když vás nechtějí. Ale některé víc. Počkejte, ještě mluvím já, ještě vy jste se nehlásil. Tak já se ptám, proč si nemůžeme domluvit. Tak to řekněte na rovinu, co je, protože tady diskutujeme, váš čas je drahý, náš je drahý, diskutujeme a vlastně nikam nikdy nedojdeme. Vždycky odcházíme, vy jste na prdí, my jsme na prdí a diskuze žádná. Nebo diskute rozhodnutí žádný. Už jste domluvil? A jsem domluvil, ano. Ne, tak. Já vám chci oponovat. My zastupujeme všechny občany v Šeberovém Číře. A já zastupuju názory většinu lidí, kteří s tím souhlasí. Většina lidí s tím nesouhlasí. Většina lidí s tím nesouhlasí. Máte programové prohlášení. Já se omlouvám, ale... Nezlobte se, já tady bydlím 40 let. Já jsem nesouhlasil, když si můžu napřednout to, s těma barákama, aby se stavili naproti. Aby byly baráky na poli za mnou postaveny. S ničím jsem nesouhlasil. Chtěl jsem tady bydlet v té oáze klidu. Opravdu. A pak přišli další lidi z Prahy. Pojedeme do Šeberová, tam je klid, tam si postavíme. Za 40 let se Šeberoviče tak zastavili, že to není oáza klidu. Že to je už pomalu město. Ale komunikace,
zůstala stejná. To, že to zastupitelstvo tu komunikaci jenom upravilo a dalo na ní povrch, tak se s tím jinak nic nestalo. A kam ty lidi, jak ty lidi, hejte, ráno vstávám, nechci stávat, vstávám 6 hodin, protože tam je takovej hůl. To jste říkal taky posledně už. No, teď se pořád opakujeme, vy jste to říkal taky. Já to říkám. A proč si nemůžeme najít společnou řeč? Aby se tady postavila silnice. Opravdu nebudu. A žádný okruh, protože tohle to prostě nejde do nekonečna zatěžovat tuhle komunikaci. Vy tvrdíte, že tady buzují kamiony, já tvrdím, že ne. Můžeme se o to hádat, v hospodě klidně, kdekoliv. A kdo bude mít pravdu? Vy nebo já? Vy jste zastupitel, vy? Ne, zastupitel. Vy budete posílat dopisy, já ne. A já s tím taky souhlasím. A ten svůj názor prostě nezměním. Protože pokud jsem s tím nesouhlasil, tak vždycky to bylo proti mně. Vidíte, postavili se tady baráky všecko. Teď s tím souhlasit budu, protože tu silnici prostě potřebujeme. To je můj názor. Navážu přesně na tohle slovo. Já si myslím, že tu silnici nepotřebujeme. Ta silnice Hrnčířům a Šeberův nepomůže. Ze začátku jsme se tady bavili, že když udělali to zprovoznění na tom 15. kilometru, takzvaný EVD, zakuklený, tak to fakt těm Hrnčířům a Šeberům pomohlo. To, co udělají teďko, se nic nezmění, maximálně se to zhorší. Až se zacpe, protože ty lidi budou výjíždět na 3,8 km, zacpou se na té dvojce, tak budou kličkovat. Úplně jednoduše. Oni mají už dneska navigace. Nepotřebují přemýšlet, jenom zatočit. A ono mě to provede. Kudy? Hrnčíře. To za A. Bavíme se tady petice nebo nepetice. Já už jsem se jednou zmiňoval. Pojďme udělat referendum. Furt se koukáme, jak to mají v Rakousku, jak to mají ve Švýcarsku. Ve Švýcarsku udělají referendum na to, jestli se může sekat v neděli, nebo od 6 hodin, nebo od 5. My tady řešíme daleko závažnější věc. Pojďme udělat referendum a když ty, co jsou proti dálnici, prohrajou 49,9 ku 51,1, protože tady spousta asi v Šeberově je šíleně nadšených lidí, kteří prostě chtějí tady těch 150 000 aut mít, tak já řeknu fajn, prohrál jsem, ale prohraju čestně a budu přesně vědět, kdo těch 51,1 lidí byl, ale já to fakt nevím. Já teď vím, že to bude 6:1 nebo 5:2, já nevím, jak budete hlasovat. A budu vědět, že to jste vy. A potom tady budeme slýchat na tom, ježišmarja, tady jezdí. Ale jenom vám přečtu, abych se držel faktu. Je to hrozně zajímavé čtení, když si to pak dáte a zamyslíte se nad tím. Tak křižovatka, jak jsem říkal, jak jim to nevychází, tak jim to skutečně nevychází kvůli ČSN. Takže oni, aby jim to vyšlo, tak budou muset dokonce požádat o výjimku. Čili vy schvalujete něco, co normálně bude muset být na výjimku. A tady vám přečtu to takzvané souhlasné stanovisko. Budu jenom číst znečištění ovzduší, akustickou situaci obyvatelstva. Určité negativní vlivy na ovzduší je nutné očekávat. Během výstavby záměru, to tam teda podtržení. Tyto však budou omezeny jenom na tu omezenou dobu, než budou stavit. Ale vůbec se nebaví o tom provozu. Vliv na akustickou situaci. Je to stránka 206 nahoře. Určité vlivy na akustickou situaci je nutné očekávat během výstavby záměru. Vždycky říkají určité akustické, ale vy nevíte, jaký to jsou, já vám to potom neřeknu. Vliv na obyvatelstvo. Určité vlivy na obyvatelstvo je nutné očekávat během výstavby také záměru. Zvýšené koncentrace NO2 a PM10, akustická zátěž, zvýšená intenzita obslužné staveništní dopravy. Nikdo neříká, co se stane potom. Tohle to je, když tady bude jezdit těch 100 000 tatrovek. To se teda na to připravte. Ty, aby to zmenšili, tak budou dělat protihlukové stěny. Víte, jak budou vysoký? 11 metrů. Až 11 metrů. Dobře, až 11 metrů. Praha v rámci svých norem je hřeben střechy omezen na 11 metrů. To je tam, kde začíná komínek. To tady budeme mít po celý dílce 11 metrů. A já vám řeknu, co ještě musí udělat. Ta současná akustická norma nevyhovuje. Proto oni ji musí změnit. Oni musí změnit ty decibely z těch 50, co je teď, na 55. To není lineární křivka, ta je exponenciální. Je to tak. Budou to měnit z 50 v noci na 55 a ze 60 na 65 ve dne. Tak já vám tady zatroupím u hlavy, abyste věděl, kolik je to 80 decibelů. To já vím, to budu si zatroubit. Opravdu je to nebezpečné, co tady děláme, je to na furt. Já vím, že to není jednoduché rozhodnutí, že možná jste pod určitým tlakem, jo. Není to jasný se v tom orientovat, ale opravdu, když teďko to odsouhlasíte, tak se rozjede mašinérie, nikdo ji nezastaví a budeme v tom žít. Tak někdo ze zastupitelů se k tomu ještě chce vyjádřit?
To je stmelující projekt tohleto. Teď je to v rozporu s programovým prohlášením, tady není o čem mluvit. Ale to několikrát už opakujeme. Vašek to řekl dobře. Nebylo mi zodpovězeno. Já jsem četla, teda musím říct, opravdu celý ten posudek. Já z toho taky nechci účelově vytrhávat některé kontexty, protože je tady posouzená i varianta pana Breiningera. Není. Všichni, já se omlouvám, ale je tady jednoznačně posouzená a vyjádření je tady k variantě pana Breiningera. Já bych stejně tak mohla říct, jestliže teda všichni podporujeme variantu, nebo všichni odpůrci Vestecké spojky podporují variantu pana Breiningera, která v podstatě svádí veškerou dopravu z Křeslic, Újezda, Průhonic, Petrovic, podjezdem v navrženém exitu podél D1 souběžně směrem na Šeberov na Opatovskou křižovatku, jestli si stejně tak myslíte, že to nebude mít negativní dopad. To bude mít úplně, nebo ne stejný, to bude mít ještě větší dopad, protože se to bude kumulovat na běžné komunikaci a nebude kde sjet. Čili jakoby to, že teda Křeslice si řeší svoji, nebo by si řešili svoji dopravu s újezdem a podobně souběžnou komunikací blíže zástavbě k Šeberovu, tak já se osobně domnívám, že si myslím, že to zrovna není ta vhodná varianta. Stejně tak je tady vypořádána připomínka k rozšíření Kunratické spojky, je to zejména ve vyjádření Prahy 11, kam se to kumuluje na stávající dopravu. A ještě se vyjádřím k paní Koláčkové, omlouvám se, kamionová doprava na Jelenách. Není pravda, že není moci to úplně zastavit. Já jsem byla na jednání na magistrátu a snažíme se intenzivně najít řešení, jak zamezit kamionové dopravě vjezdu na ulici na Jelenách, tak aby tam nedocházelo k tomu průjezdu. Takže já věřím tomu, že opravdu jsou řešení, které lze omezit nebo zastavit, stejně tak, jako se to podařilo třeba v těch Zlatníkách. Tak já už k tomu se nebudu vyjádřovat. Já jsem se jenom chtěla zeptat, jestli tady zazněla otázka referenda, tak jestli nám na to můžete odpovědět. Jestliže teda většina zastupitelů má ten názor, že má souhlas většiny lidí, z občanů ze Šeberova a Hrnčíř, tak pojďme a můžeme teda, nebo je to na vás, abyste se k tomu té otázce referenda vyjádřili. Já musím říct teda, že otázka referenda byla otevřena už na minulém jednání tohoto typu a na základě toho jsem napsala poměrně obsáhlý článek do zpravodaje pro všechny občany Šeberova a Hrnčíř, proč si myslím, že referendum není úplně ten správný nástroj. Já nevím, jestli jste to teda četli, já jsem se snažila odpovědět dokonce písemnou formou, aby teda to opravdu všichni věděli. Můžu tady hlavní body toho mého článku zopakovat, ale pořád jenom se točíme dokola. V referendu je nejdůležitější samozřejmě typ otázky, můžete se zeptat návodně, dostanete určitou odpověď. Další ze sociologických průzkumů, lidé raději odpovídají v referendu ne než ano, proto i to může ovlivnit výsledek toho referenda. Takže těch pro a proti je tam tak strašně moc, že akorát by to stálo peníze a zase by se to obrátilo, že by se řeklo, ale na takhle formulovanou otázku byste zmanipulovali to veřejné mínění, jo, protože záleží na tom, jestli se zeptáte. Já tomu rozumím, můžu na to reagovat, to samé, jako vy reagujete na naše petice. Jsou to nějakým způsobem, vy říkáte, že naše petice jsou špatně vedený, tak to samé referendum, dobře, tak se udělá, ale jak jsme to říkali, prostě bude 60% lidí, ano, 40% lidí ne, ale bude to jasné. Paní Kadeřák vás hlásila. Já jsem jenom chtěla vědět, jestli teda, když zamítneme možnost referenda, jestli máme ještě nějaký jiný nástroj, který bychom našli nějakou řešení. Já jenom musím k tomu doplnit, že o možnosti referenda jsme nikdy nehlasovali. Toto jsme nezamítli. Ne, já jsem myslela takhle, jak jste říkala, že ten nástroj zřejmě nemusí dopadnout spokojivě, tak jestli máme teda ještě nějaký další nástroj. Protože takhle ty dvě strany se nedohodnou. Máte možnost, to, co už jsem zmínila, a má to každý občan na území hlavního města Prahy, dávat připomínky teď úplně nejaktuálněji k zásadám územního rozvoje hlavního města Prahy. Jak jsem zmínila, bude se připravovat nový územní plán hlavního města Prahy, tedy pokud pan radní Hudeček zůstane panem radním Hudečkem, pokud se nezmění koalice, pokud teda se bude pokračovat ve schváleném začátku v podstatě nového územního plánu, protože ten stávající má platnost do roku 2015,
a pak už ne. Takže máte úplně zákonné možnosti stejně tak jako my, protože my ty zákonné možnosti máme stejně jako vy. My můžeme dávat připomínky k návrhu, konceptu, k zásadám. To je úplně stejné, takže ty práva máte úplně stejná jako my. A to používáme, doposud jako to používáme. Jenom k tomu musíme říct, že se musíme vyjadřovat k návrhu na hlavním městě Praze, a to je právě jenom těch 4,8 km. Ale to, co je za tom, tak naše připomínky nebudou vzaty, protože se k ně nemůžeme vyjadřovat. To je území Středočeského kraje. My máme jediný trunk červený ESO tu křižovat. Ale to jsme udělali my stejně. My jsme se vyjádřili k zásadám územního rozvoje Středočeského kraje a paní Vytvarová byla dokonce na tom veřejném projednání a doteďka já nemám oficiální reakci Středočeského kraje. Mně oficiálně nepřišel žádná reakce ze Středočeského kraje na naši připomínku. Já pouze, co mám informace z Vesce nebo z Jesenice, že byly lidově řečeno smeteny ze stolu, ale já oficiálně vyjádření ze Středočeského kraje doteďka nemám, takže... Přijde z Litoměřic. Tak vzhledem k tomu, že se točíme pořád dokola, tak... Já samozřejmě rozumím, že tady ta dopravní situace je samozřejmě velmi náročná tím, jak se tomu všechno zůstat, ale opravdu, tady se slovíčkaří, jako nikdo po vás nechce, abyste ten posudek odmítli. To s tím souhlasím, že to má nějaké konsekvence. Ale vy máte možnosti dávat připomínky, jedna z těch připomínek je, že máte zásadní nesouhlas s tím a zeptám se, proč jsou, chápu, že chcete vyřešit dopravní situaci, ale pokud schvalujete křižovatku toho typu, která tam je, která by sloužila, že by byl Šeberov asi 20krát větší než je, proč je tam navržená křižovatka tohoto typu? To se dívám, aby ta křižovatka fungovala, že Šeberov poroste geometrickou řadou, aby ta křižovatka stačila v roce 2350, aby ještě dostačovala. A nebo se na to laicky podívám, tady schválím takhle velkou kapacitní křižovatku. Tady mi někde končí nesmyslně v poli 4proudové komunikace. Tady je soudně zrušené územní rozhodnutí na velký okruh. Tak co to vyvolá? Když se tam postaví ta křižovatka, teď ty auta se tam budou stěhat, tak ta křižovatka už tam jednou bude. Tak ten společenský tlak vytvoří přes nás, přes všechny, to, aby se to propojilo. Proč se tam neschválí normální trasíť, který podle propočtu bude diametrálně jiný než křižovatka tvaru pentagonu. A když se podívám na tu mapu, tak vidím, že tady končí 4proudovka, tady skončí 4proudovka a na těch sížďácích, a paní starostka to určitě dobře ví, je udělaný, ano, dvouproudovka, ale tam ochranný pásmo, tam nesmíte nic postavit, protože já tvrdím, že se tam do budoucna plánuje, že tam budou 4 pruhy. Proč schvalujete tak kapacitní křižovatku, která neřeší problém Šeberova širokého okolí? Tak k tomu já se ještě vyjádřím, já jsem technicky mluvila se zpracovatelem, dokonce dneska s Ministerstvem životního prostředí a křižovatka je navržená tak, že v případě, že by se někdy realizovalo Tesco, říkám hypoteticky, tak nestačí kapacita současně navrhované křižovatky Exit 4, tak jak je v navrženém znění dneska na stole, tak nestačí kapacita na to, aby pojmula lokalitu Tesco jakýmkoliv způsobem. To znamená, že v případě, že by Tesco někdy chtělo realizovat svůj záměr a byl by schválená změna územního plánu, tak musí zpracovat novou EIA na křižovatku tak, aby rozšířilo tu takto navrhovanou křižovatku na svoje kapacity. Tak, jak je navržená křižovatka na Exitu 4, tak pojme komerční zónu Průhonice, kterou mají Průhonice v územním plánu, pojme újezd u Průhonic, který tam nějakým způsobem prošla změna územního plánu, jestli na minulém nebo předminulém zastupitelstvu, teď nevím úplně přesně, myslím, že předminulém zastupitelstvu, ale rozhodně nepojme lokalitu Tesco. Tesco není v současné kapacitě stávající navržené křižovatky. To znamená, že to, co se říká, že křižovatka je tak naddimenzovaná, není naddimenzovaná, nepojme lokalitu Teska. Já jsem vůbec nemluvil. Ne, já říkáte, že má rezervu do roku. Takovou myšlenku, jestli můžu poprosit. Mně pořád není jasný, jak jsem zmiňoval ten antagonistický rozpor, proč naše zastupitelstvo, jako vy, který si vážím, oceňuje jejich dobrou práci, se brání tomu, aby občané Hrnčíř a Šeberova řekli každý odpovědně na rozumné otázky v referendu, co si o tom myslí. Tady říkalo se 5krát, proběhly nějaký petice, jsou podepsaný, nejsou podepsaný. Mezi lidma je nervozita. Já nevím, prostě nechápu tu věc,
že ve vašem zájmu, ale říkám, to je váš problém, není tu situaci uklidnit, vyčistit, to máme. To máme, ať se nediskutuje, jestli jsme 10krát podepsaný nebo takhle. Nevěřím tomu, co říkala doktorka nebo inženýrka Archalouzová, že se nedá postavit nějaká slušná otázka, kterou lidi inteligentní, což je tady většina číř, jistě pár doců, jako mě potkáte vždycky, ale prostě na to se dá odpovědět, já nevím, proč to nechcete. Uklidní se to, všechno bude v klidu a všichni řekne dobře, jak říkal Vašek. 51 je pro, tak já držím hubu, až většinou odsouhlasím. Jsme demokrati. Proč myslíte, že ty petice děláme? Já bych ještě domluvil, paní kolegyně, jo. Prostě petice, no ale tohle to bude i pro vás, to bude ocenění vaší práce, když uděláte, já nevím, nějaký referendum, jak se to jmenuje, a prostě ty občané si v klidu odpovědí. Může být předtím nějaká, já si myslím, že by to i vám prospělo, všechno by se uklidnilo. Já vám děkuji za váš názor, nicméně já se znovu vracím k tomu, že dneska dáváme vyjádření posudku. Vím, ještě to bylo taky otázka referenda je otázka, neříkám úplně naprosto odlišná, nicméně dneska máme dát stanovisko k vyjádření posudku o vlivech záměru Exit 4 a dopravní připojení na životní prostředí. Ještě jsem se dneska dozvěděla z Ministerstva životního prostředí, že pravděpodobně během 3 týdnů bude vypsáno veřejné projednání na toto téma. Dneska mi kvůli tomu volali z Ministerstva životního prostředí. To znamená, že v průběhu prázdnin nás čeká veřejné projednání, kde znovu budou moci všichni říct své připomínky. Čili já nedokážu říct přesně, protože hledají vhodný prostor pro veřejnou prezentaci, protože na veřejnou prezentaci může přijít kdokoliv, může tam znovu uplatnit své připomínky, přestože už je uplatnil několikrát nebo je vyslyšeno. Takže to je další možnost, kde ještě můžeme znovu diskutovat na toto téma přímo s odborníky. Měly by to být, pokud já jsem nikdy nebyla přítomna veřejné prezentaci dokumentace EIA, nicméně je tam zpracovatel posudku, je tam zpracovatel té dokumentace a měli by tam být všichni odborníci, co se týče všech složek té EIA, to znamená hlukaři, ovzduší a všechno možné, co jsem měla možnost dneska získat informace, tak všichni dostávají neomezený prostor a měli by všichni dostat možnost se vyjádřit, ale nedokážu jakoby říct, říkám, nikdy jsem to nebyla přítomna. Čili já bych teď ráda ponechala stranou. Já bych měl jenom poslední, no, aby jsme to jenom nefoukli do takovýhle, jakože k Exitu 4. Vyjadřujeme se k záměru stavby Exit 4D1 a dopravní připojení západní komerční zóny Průhonice. To je tučně napsané. Teď, aby jsme viděli, co to znamená. Všechno cituju. Strana 210. V rozsahu posuzovaném dokumentaci EIA. Dálniční mimoúrovňová křižovatka na dálnici D1 v kilometru 3,756 v místě křížení s Vesteckou spojkou. Tečka. Dále je součástí stavby navazující část Vestecké spojky od Exitu 4D1 až po vjezd do připravované západní komerční zóny Průhonice, dále NZKP v délce cca 500 metrů, včetně vjezdu do té komerční zóny a zárodku, jak je to pěkně formulovaný, pokračování Vestecké spojky ve směru ke křižovatce silnice římská 2/603 s přivaděčem na silniční okruh kolem Prahy ve Vesci. To je ta širokoroudová sanidička, co jste říkal. S tím, že budou v souladu s paragrafem 10 odstavec 4 zákona číslo 100 201 sbírky v platném znění v následujících správních řízeních a v podmínkách správních rozhodnutí zahrnuty následující podmínky k prevenci, vyloučení, snížení, po případě kompenzaci nepříznivých vlivů záměru na životní prostředí. Tak se ptám, budeme dostávat každý rok 2 miliony korun na to, aby jsme mohli jezdit do lázní? Opravdu, toto je červený ESO, kdo ho položí na stůl, má to v ruce. Tímhletím rozjedeme, to, co tady říkal pan kolega, tímhletím se to všechno startuje. To je ten spouštěč. Opravdu tímhle to rozjede. Strana 210. Ministerstvo životního prostředí tam dává. Tomu se vyjadřujeme. Jmenuje se to jenom Exit číslo 4, ale opravdu máte ten 500 metrový dosázek. 500 metrů. To opravdu není sranda. Až ty proudově. Jenom upozorňuji, že ministerstvo, jak to zhodilo před minulé, tak upozornilo na to, že to je salámová metoda, že to neposoudili. A opět, tím se unaví tady jako petice nebyla správná, takže na další, když to znova neprojde, změní 4 stromky a zase se bude nová petice.
Tak já vám děkuji. Já vzhledem k tomu, že se opravdu točíme, ukončím diskuzi. A požádám pana Parolka, aby přečetl protinávrh ještě jednou, tak jak ho má na stole, a pak já přečtu v případě návrhu, jsem se v případě, že nepřijde protinávrh. Návrh usnesení. Zastupitelstvo městské části Praha Šeberov nesouhlasí s posudkem EIA o vlivu záměru Exit 4D. Ale takhle se v souladu s jednacím řádem nedávají návrhy usnesení. To jedno udělejte s tím, co chcete. Prostě z 15 lidí 13 vám tady napsalo, že by chtěli to usnesení pana Parolka. Klidně to vyhoďte do koše. Myslím si, že jste dostatečně často na zasedání zastupitelstva. Pan Kadík byl členem zastupitelstva. Abyste si aspoň přečetli jednací řád zastupitelstva a v souladu s tím postupovali. Není to tak těžké. V případě, že byste to dali dopředu, pan Parolek by si to jistě vzal za svůj návrh. A neměla bych vůbec problém. Ale takovýmhle způsobem se to opravdu nedělo. Paní starostko, tady ten papír podepisovali přítomní lidi, nemohli jsme to dát dopředu. Podepisovali to během schůze. Takhle se to opravdu nedělá. Říkám, klidně to vyhoďte do koše, to je jenom náš názor, to není podstatný. Děkuji, pan Parolku, pokračujte. Návrh usnesení. Zastupitelstvo městské části Praha Šeberov nesouhlasí s posudkem EIA o vlivu záměru Exit 4D1 bezprostředně navazující vestecké spojky. Posudek na zmíněnou komunikaci nahlíží jako místní vědnou komunikaci, i když ve skutečnosti jde o spojku dálnic Pražského okruhu a D1 v budoucnu také D3, což je v rozporu s programovým prohlášením Zastupitelstva městské části Praha Šeberov pro volební období 2010 až 2014. Zastupitelstvo městské části Praha Šeberov nesouhlasí s výstavbou Exitu 4D1 ani vestecké spojky, protože tyto stavby výrazně poškodily životní prostředí v oblasti. Zastupitelstvo tak zároveň respektuje vůli nadpoloviční většiny obyvatel městské části Praha Šeberov, která svůj nesouhlas vyjádřila v peticích. Zastupitelstvo městské části Praha Šeberov vyzývá Ministerstvo životního prostředí České republiky, aby k výše uvedenému záměru vydalo zamítavé stanovisko. Děkuji, dávám hlasovat o návrhu usnesení o protinávrhu pana Parolka. Kdo je pro protinávrh? Pan Parolek. Kdo je proti? Hrubá, Kastner a Klausová jsou proti. Kdo se zdržel? Palouka, Větvarová, Venturová, návrh nebyl protinávrh nebyl přijat. Přečtu původní návrh usnesení zastupitelstva městské části Praha Šeberov. Bere předložený posudek na vědomí. Trvá na svém požadavku obsaženém v bodě 3 a 4 posudků uvedených na straně 86 a 87, to je zákaz nikoliv omezení vjezdu vozidel na 12 tun, a žádá o opravu znění souhlasného stanoviska k záměru stavby Exit 4D1 a dopravního připojení západní komerční zóny Průhonice. V podmínkách souhlasného stanoviska ve fázi projektových příprav odrážka číslo 2 v původní znění v dalším stupni projektové dokumentace navrhnout konkrétní pravidla a technický způsob omezení vjezdu těžké nákladní dopravy na 12 na vesteckou spojku v úseku západní komerční zóna Průhonice silnice Římská 2/603 na nové znění. V dalším stupni projektové dokumentace navrhnout konkrétní pravidla a technický způsob zákazu zamezení vjezdu těžké nákladní dopravy na 12 na vesteckou spojku v úseku západní komerční zóna Průhonice silnice Římská 2/603. A dále v podmínkách souhlasného stanoviska ve fázi provozu odrážka číslo 1 původní znění omezit vjezd těžké nákladní dopravy na 12 na vesteckou spojku v úseku od křižovatky se západní komerční zónou Průhonice po křižovatku se silnicí Římská 2/603 na nové znění. A to zakázat, zamezit vjezd na těžké nákladní dopravy na 12 na vesteckou spojku v úseku od křižovatky se západní komerční zónou Průhonice po křižovatku se silnicí Římská 2/603. Kdo je pro návrh usnesení? Hrubá, Kastner, Archlousová, Venturová, Větvarová jsou pro. Kdo je proti? Pan Parolek je proti. A pan Chalupa se zdržel, návrh byl přijat. Tak já vám děkuji, budeme pokračovat dále v bodě číslo